chodíte na hokej? Jo. Chcete přijít? Koho chcete? Mám Fjord. Máme 71 Švédi. Koho chcete? Roči na Švédi? Nebo na Budějovice? Na Švédi, dobře. Zajímavější. Máte listy? Máte? Na koho chcete? Máte koho? Já mám. Nyčeping, to taky Švédi. To je dobrý. Vy? Přijďte. Jasný. Děkujeme. Thank you.
Dobrý pohled.